K diagnostice karcinomu se dopracujeme obvykle sérií diagnostických metod. Nejdůležitější jsou diagnostické zobrazovací metody. Pokud bych je měl vyjmenovat, tak se jedná převážně o mamografii, která bývá doplněna sonografií, a v případě nejednoznačného nebo pozitivního nálezu obvykle následují odběry vzorků pod zobrazovacími metodami, v praxi tzv. core-cut biopsie nebo vakuová mamotomie. Pacientka přijde v rámci screeningu na vyšetření, nemá žádné příznaky onemocnění prsu, je v podstatě podle ní zdravá, udělá se mamografické vyšetření a tam se zjistí nějaká změna. Ten druhý případ může být méně výhodný a je to ten případ, že pacientka si sama něco najde v prsu nebo jí lékař něco v prsu najde. V obou případech je pacientka poslána na akreditované pracoviště, které se zabývá diagnostikou chorob prsu, a zpravidla u obou žen se provádí mamografické vyšetření jako první. Výjimkou můžou být mladé ženy, které přijdou buď preventivně nebo s příznaky onemocnění prsu, tam zpravidla začínáme ultrazvukovým vyšetřením. Na mamografickém vyšetření můžeme mít nějaké podezření nebo se tam přímo ukazují příznaky zhoubného nádoru prsu. Mamografie sama o sobě nestačí, proto doplňujeme další diagnostické zobrazovací metody. Zpravidla následuje ultrasonografie, případně při nejasnosti nálezu další doplňující snímky, které lépe ozřejmí místo toho podezřelého nálezu. Samo o sobě by to ovšem k diagnostice karcinomu nestačilo. Musíme ten nález verifikovat, ozřejmit a zjistit, že se přesně jedná o zhoubný nádor, o karcinom, a přesně zjistit, o jaký typ nádoru se jedná. Je to velmi důležité, protože v současné době se léčba karcinomu prsu jakoby šije na míru. Neexistují obecná pravidla, ale závisí na věku pacientky, závisí na skladbě toho nádoru, jak se chová ten nádor, jaké má hormonální receptory a tak dále. Proto my odebíráme zpravidla vzorek tkáně z tohoto místa a na základě výsledku této biopsie je právě diagnostikován karcinom prsu. Existují případy, kdy ovšem to ložisko není vidět při sonografickém vyšetření. Bývají to zejména zhluklé mikrokalcifikace, které můžou být příznakem počátečního stádia rakoviny. Tyto drobné kalcifikace zjistíme jenom na kvalitní mamografii a proto nemůžeme ani ověřit pod sonografickou kontrolou. Proto používáme takzvanou mamografickou stereotaxii, při které se to ložisko přesně mamograficky zaměří. Obvykle používáme takzvanou vakuem asistovanou biopsii, nazývá se to také mamotomie. To je taková speciální jehla, která vykrouhá to podezřelé ložisko a my posíláme patologovi mnohem větší vzorek tkáně než u té core-cut biopsie. Oba tyto výkony biopsie jsou ambulantní, nevyžadují nějaké zvláštní opatření, komplikace jsou velmi, velmi vzácné a nejčastější komplikací je větší modřina, hematom v místě, v pichu nebo v okolí. Pokud děláme ten druhý způsob odběru tkáně, tu vakuovou mamotomii, kde se používá tlustší jehla, tak ta pacientka musí mít předem vyšetření na krvácivost, srážlivost a musí vysadit některé protisrážlivé léky, které případně užívá. Po vyšetření, které trvá celkem asi půl hodiny až hodinu, i s přípravou a s poučením pacientky, tak pacientka obvykle čeká ještě aspoň půl hodiny v čekárně a pouštíme ji, pokud je jí dobře a nejsou žádné nepříjemné pocity po tom výkonu. Pokud zjistíme zhoubný nádor, tak pacientku demonstrujeme na speciálním semináři, kde se setkáváme my, radiologové, mamodiagnostici, s onkology, s chirurgy, s gynekology, případně s patology, a tým rozhoduje o další léčbě pacientky. Ale to už je další kapitola.